Celkem 26 let byla manželkou jednoho z nejznámějších českých skladatelů, hudebníků a bonvivánů, a to přesto, že věděla o jeho avantýrách. Nejznámější vztah měl se zpěvačkou, která před devíti lety spáchala sebevraždu. Jaké měly vztahy po rozvodu? Čemu se věnovala ona? Jaké slavné lidi hostila doma a co jí dělá šťastnou? I o tom mi snad více ve Face to Face řekne můj dnešní host, Áňa Štajdlová. Áňo, krásný den. Na zdánek. Kdy se s už Štajdlem poznali a jak? Protože vím, že vy jste ho ze začátku vůbec nemusela. <laughs> Já jsem ho poprvé uviděla, úplně poprvé, ale to jsem neviděla, že to je on. Jsem ho uviděla, když hrál s Miky Volkem v Merkuru v Pařížské ulice, kam jsme jako puberťačky chodili na odpolední čaje a už tam rock and roll, a pak, ale nevěděla jsem, kdo to je, tam jsme všichni koukali na toho Mikyho. A pak jsem chodila asi sedm let nebo pět let s Láďou Kleinem z Olympiku. A e, můj manžel, další, potom říkal, že někde mě viděla, že jako si mě na to, ale já úplně, jako jsem ho poznala, když mě jedna kamarádka z právnické fakulty pozvala e, na divadlo Apollo, který tenkrát mělo představení v městské knihovně. A tam byly bratři Štajdlové a ten jejich projev jsem si říkal, no, jsou snobové, arrogantní, to je, to teda je teda hnusný, to teda, já ho zblbnu a pak mu ukážu, jak to dělá s těma holkama. No. A tak dlouho jsem ho blbla, když mě pozval na oběd, až potom v obědě, kde já jsem dělala jako štráky, a teď jsem si objednávala, nemožný, protože jsem to měla, on trpí, když se někdo objednává u číčníků v takové extra bušty. A, a k byfteku, polo, no, měl byste šparkl, ještě možná prostě k tomu. A pak jsme šli do toho parku, tam toho hotelový, teda toho, ty, ty, ty restaurace. A teď jsem říkal, tak co já se na něj vymyslím, že jsme jeli kolem chukle, tak se vytahovala, že Jirka Štajder jezdil na takovém tam vozejku. Z uh, Hankou Maškou ještě, když chodil, jak s automatikou a ten kůň takový. Jo, jo, já vím, no, no, tak, no, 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 tak, Já mám koně a já jsem říkal, no já jsem, já se docela ráda, tak jsem mě ptal, co já jsem docela ráda šiju, no to já se znám se Ester no prostě mě šílně, jak jako, to už jsem, to už jsem pěnil, jako jsem říkal, no tak to já se na, na něco připravím, tak jsem byla nažavená no, a potom v obědě teda jsme si sedli tam na takovou lávičku, bylo tak jako romanticky a teď jsem si řekla, tak co já bych mu tak řekla. Tak jsem čekala, co on začne, jo. A teď se na najednou, on se tadyhle, že mi sem dává hlavu, jo. A já jsem říkal, do co to je? On usnul. <laughs> je úplně odzbrojil. Chápete to? Tak jsem říkal, no tak to je teda bezvadný. No tak se, jsem se nezmohla na nic, vlastně ho nechala trošku spát po obětě. <laughs> A pak to udělal ještě jednou, když jsme šli, on mě zase, že koupí někdy chatu u Dobříždě, tak jsme tam jeli s šíleným polem, hned mi vypučil jako auto, no bylo to jako furt omračování. No a zase jsme říkali, no tak to je krásný, tak si dáme šampáň a šli jsme tam natáhnout jako do takové stráně, jako do obilí. A teď jako já jsem si říkal, no tak to je poslední šance. A on zase potom šampaňský usnul, no tak to je jak dítě. <laughs> a takhle ta rande probíhala takhle, dále, to v podstatě, no, takhle to v podstatě, probíhalo, že já jsem ve, finále postupně, ať jsem jako na to nemyslela, vůbec jsem ho nějak neklasifikovala potom, protože pak ještě, to jsem zapomněla jako předeslat, že úplně jako kontakt, jako tak, že jsme se seznámili, bylo u Jirky Muchy na hradě, <laughs> u Marty Karlečíkovi, která jednoho večera prostě si usmyslela, že udělá večírek a obvolávala, kdo kde by tam přišel. 8 hodin večera, asi tak. Já jsem zrovna se učila na nějaký myslím, že finanční právo, z jsem pak vylítla, ale no, to není podstatný. A říká, no a já, já, já jsem... já bydlela na přeží Ludvíka Svobody tenkrát, jo. Já si říkám, Martu, ty ty se jako já tam teď pojedu na Hradčany 22 nebo něco. A ona mezi tím zavolala nějakým hudebníkovi od jedné skupiny Láďovi a ten se ptal, kdo tam bude. No a no tak to já přijdu a přišel tam s nějakou blondínou a pak ještě, a tenhle ten jeden, ten e, bubeník, to byl, myslím, od... Ježíš, od, to bych vám mála, pak opak odešel, myslím, že do Kanady nebo někam. Pro mě přijel a já teprve až v zatáčce prostě, jak se na nahoru ke hradu, jsem poznala, že je tak ožralý, že jsem říkal okamžitě, zastav. No nicméně, Láďa mě potom vez domů, jakože já jsem říkala, že už to nebudu, a vytahoval ze mě všechny možné rozumy. No a začali jsme spolu tak chodit, že prostě nám to vydrželo pět let a pak, když před snažení antipilulek, už po třetí se tam jako, jsem nechtěla riskovat, že bych nemusela mít děti, tak jsme jako řekli, no to je dobře, tak, jsem, no, tak jsme se vzali, ale taky ta Fintafni byla u něj ta dobrá. E, já jsem říkala, já jsem, já jsem byla přesvědčená, jako, když, že se to dítě nechám, že jsem jako mu ani neřekla, že si chce Já jsem mu neřekla, že se chci vydávat. Mm -hmm. A věděla jsem, že mám za, zad, za zadkem takovou rodinu velkou, že vůbec jsem ani tu svatbu nějak ne... Nežad, nevyžadovala, jako proč, já jsem věděla, že kdyby on řekne, tak si to stejně nechám. A v naší rodině, kde prostě dvě, tři děti, to nic není, by se jedno dítě ztratilo. A on pak nevěděl, jak to má asi udělat, protože já jsem už začala dělat v advokacii a jezdila jsem na prosek k doktorovi Řípovi a, a on mě jednoho večera řekl, dal jsem ti tam pod ty spisy nějaký papír tak to vyplně v práci na stroji. Což mě mělo dojít, protože on měl stroj v pracovně, jo. Ale tak jsem, že samozřejmě neměla často, když mi to tam řekl ráno, když už jsem odcházela, no a já přišla do práce a podívala jsem se na ten papír a byly to vohlášky z jeho strany vyplněny. Tak takhle se to dělá, no. No. Taky. Čím vás, anio dostal, že, že, jste, že, jste, si řekla, jo, tak to by mělo vyjít? To já jsem si vůbec neřekla, to by mohlo být. No. Já jsem si, já totiž nejsem izvykánská libuška, já jsem, nejsem fan. Ne, nebyla jsem vůbec fadla ničí, ani Olympiku ani Gota, nikoho, protože uh, já jsem nebyla tak, která chodí na, na, to byla úplně taková náhoda. On umí, von má Láďa, teda měl, to je jedno, takový kouzlo nějaký, Jirka to měl taky, ale Láďa víc. A to, a to má, to měl, to má nějaký takový fluidum, i pro pr pr jo. On když dal někomu takhle, nějakým chlapovi takhle ruku kolem ramen a říkal Franto, tak Franta měl pocit, že je, je jeho nejlepší přítel. A já ne, že bych si myslela, že jsem jeho nejlepší přítel, ale prostě bylo to bez problému. Já jsem mu neměl co závědět, on mě neměl co závidět. Prostě bylo to takový jako dítě, on jel na tři neděle na zájezd, tam vlastně nebyly žádný třecí plochy a já jsem ho tak... Možná to byla v tom takový ten, jak se jmenoval, co našeptával francouzskému králi Salieri, hmm. ne, ten kardinál Richelieu, uh, Richelieu. No. že jsem prostě si to dělala po svým, on ho rozmazlela, jo, já jsem prostě, on měl, v, v, až se probudil za půl devátý snídaní do postele do prvního patra, v oběd samozřejmě, to jako se předřel tak, že i poděkoval, pochválil, a večeři k televizi nahoru zase do patra. Jo. Tak všechny ostatní eventuálně dámy to museli dělat taky. Takže veškerý servis a pak byl spokojený. No, protože to byla maminka. Jo, takhle. Umrl od maminky hodně teda v tomhle to rozmazlenej A já jsem to nějak, já mám možná nějaký instinkt nebo něco, ale já jsem taková, že jako s tím každý hostím a každému ráda a prostě pomůžu, dám, až možná někdy lidi to zneužívají. Ale on jako, on si snad možná myslel, že jsem nějaká jako nějaká Karelko, ne. Mně se ten Karel začátku vůbec nelíbil, jako jak hurvínek tamhle, ušatej vltavě, že jo. <laughs> Ale on si myslel, když jako, tak já jsem pak nějak jednou mu to řekla a on říkal, vůbec to nepochopil, nedocenil. No říkal, a co by za to kera dal? A já jsem říkal, prostě kera. <laughs> on byl hodně ješitný, že jo? Já myslím, že eh, ono to, on to měl, já si myslím, trošku v životě, já totiž o tom přemýšlím až jako zpětně, protože mě vždycky baví najít, eh, proč ten člověk je takový, jaký je. On byl druhý z bratrů. Mm -hmm. Teď se museli, museli prodat vilu ve Šrubároví, kterou měl děda milionář, děda Láďa, láď jejich tata, protože eh, by mu ji sebrali. Takže rodiče se rozvedli a... Eh, podle mě, teď mi to došlo až v posledních letech, si museli taky podělit děti. Hmm. Tak maminka, Miluška měla dkyně Jirku a děda měl teda Láďu, který ho učil jako sbírat starožitnosti, ty známky a tak jako spíš měl obchodního ducha, když to ta maminka spíš jako byla taková tam můza, protože snad i hrála trošku na piano, měla hudební sluch, protože to jsem poznala, protože uměla, když nějaká řeč tak jako kapírovala. Takže tam byl možná nějaký zakopaný pes nějakých bratro, rodinejch, ale jako oni oba rodiče byli milí, děda vždycky tchyně ta jako, tam mě nenáviděla, protože říká, že jsem si posadila holou prdej do zlata, tak si dovedete představit, jak ta dáma z Hradce Králové nebo Dvora Králové, jaký měla představy o zlatě a o prdeli, no tak. <tějí> <Hele. Mojí. tějí> když se takhle zpětně ani na to podíváte a už teda jste měli děti, Nechtěla jste vy z toho vycouvat utec? Protože předpokládám, že pan Štajdel nebyl úplně, pardon, z těch věrných. Ale víte, co on dom, domů dom si to nevodil. <laughs> A jestli byl tři, tři neděle na zájezdy, jakože furt někam jezdili, tak já jsem to neřešila. To bych jako nic jiného nedělala. Já měla na starosti tři děti celý barák, kde když jsme se tam nastěhovali, nebyla pitná voda. Teď Láďa si tam, Láďa si tam zařídil na zahradě první nahrávací soukromý studio, mm. takže u nás furt někdo byl. A jak tam nebyla pitná voda, tak já musela nejenom pro děti, ale ještě pro to osazenstvo, protože posti ty herce a ty zpěváky do hospody, to už nikdy neuvidíme, na, na to, že aby jsme s nimi něco natočili. Takže já jsem tam byla stavby vedoucí, kuchařka, provozní hotelu. <laughs> protože někdy tam prostě i zůstali spát, jo. Takže všechno se musela obstarat děti, školu a jako jo, on to bral, že, že to tak je hotový a já dělala frajerku, že to... Takže my jsme ani neměli čas nějak se protože většinou to hotový bylo i za cenu toho, že třeba jsme byli sami, já někde byl a začalo tak lejt, že vyply proud a tam bez proudu nešlo ani topení. A já jsem věděla, že ten hlavní jistič, ten to trojfázový napětí, aby vám šlo topení, je na ulici. Takže do gumáku na ulici nahodit, to nešlo, takže jsem musela vzít hondu, nastartovat hondu, natáhnout ze studia v tom dešti slepice, natáhnout čňůry, nastartovat hondu, Jít, jít, tam, aby tam dala jiskru do sklepa, k buderusu, nahodila, aby bylo teplo. No. A když už Honda došla, ten agregát, jako nofta tam, myslím, že to bylo na naftu, no tak jsem ho zatopila v krbu, takhle jsme stahli serdělačky všechny s dětma, dali jsme se tam peřiny a byla legrace. Takže takovýhle byl život v Jevanech, o kterých si lidi myslí, že jste si žili v totálním luxusu a pohodě a měli kolem služebnictvo. To ne, co, ale v pohodě, jo, v pohodě jo, protože tam chodili bezvadní lidi. Nějak večírky se Slávkem Šimkem a Janíkem Roháčem a Jirkou Sovákem nezapomenu na ne, protože to prostě... To, jsme, to, bylo představení pro nás, kdy prostě to bylo opravdu. A teďko těch hereců, co tam bylo, a teďko, když měli přestávku v tom nahrávání, no tak já jsem je měla na terase. Tak zase jsem se tam jako já je užívala, i když jsem je nějak nezbožňovala, ale třeba Jana Štěpánková byla úžasná, jak mi vyprávěla. Jak, na no všichni, se byli, všichni byli tam v pohodě, protože jak přišli do toho studia a byla tam zahrada, ten rybník, to je takový, tam, mám a ta, tam tam se snad ani nemůžete nasrat, pardon, teda. jako je to takový všecko zalitý sluncem a ona ta příroda a to sluníčko a ta pohoda, já jsem prostě pohodářka, já se, protože moje rodiče se strašně hádali, jo, hmm. já to nesnáším, čili já, jak, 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 by někdo chtěl začít hádku, tak jak říkal Jaroslav Lidl jednou Magdě, Magdala, ty se chceš dneska hádat? Jakože bychom si to režirovali, jako. Ne, já se, já se prostě zásadně nehádám. Já jsem mu řekla, když jsem zaslechla něco o Zdalenkovi, já jsem říkala, prostě, co, jako, co Zdalenkova, nebo co? jaká Zelenka, A je prostě dělá spí každý. No tak, tak, když to neřeší on, tak proč bych to měla řešit já, že jo? Ne? Vaši povahu bych chtěla mít asi kde jaká žena, který manžel někam utíká občas? To nevím, ale víte co, já jsem jako možná i tak byla, ale já jsem ten typ, možná jestli to bylo tím, že, že s nás bylo pět dětí v rodině hmm. a já jsem pak vychovala tolik těch dětí jako i, v tom všude, jako, tak jsem jenom otázka na bytky, chceš to takhle udělat, nechceš to, nechceš, nechceš na Jo, žádný tam nebyli jako třenice, jako. A když jsem říká, prosím tě, máš tu vartošovou, pojď se rozvíct. Já nechci najít si taky někoho, no protože věděl, že kdybych to udělala, tak ona ho, <sík> ona ho dostane. To byla jeho smrt, no, tak to jsem zase mu nemohla udělat. Když jste zmínila Evetu Bartošovou, tak když se to teda provalilo, jak jste reagovala vy? No řekla jsem mu, ať se rozvede. Takhle na rovinu? No jistě, no tak jako, chceš, nechceš, nadar. Co jste si myslela o tom vztahu? Já vám to řeknu z ústy Janíka Roháčeho. Je šťastný, zblbol. Ať je šťastný. Hele, pět let chození a pět a dvacet let manželství, si... stačilo ne. To už jsem nemusela dál mu sloužit, nebo, rozumíte, já jsem se rozvedla, až ona od něj utekla, dva roky potom, co kdyby mě chtěl zpátky, abych mu se sloužila. Tak ne, to ne už, to už ne. Hmm. Takže a on se vracel k vám nebo nevracel nikdy, myslím, od Ivety Bartošový, že by jako... No to do, do byl doma vždycky. On tady měl v Praze kancelář no a na víkend jezdil domů za dětma. Mm -hmm. On kvůli dětem, to taky je docela zajímavý, jak se furt handrkují, znalci a neznal si, proč odešel od Karla Gota. Mm. Odešel proto, že děti rostly a on říkal, že děti, já už je neužiju, tak napsal dopis Karlovi, protože mi to řekl, že se bál, že kdyby mu to takhle řekl, že ten Karel by ho ukecal, tak mu napsal dopis, aby to bylo černý na bílým. Aha. Jo, aby jako nebylo pochyby. Že už se chce taky, protože opravdu ty kluci, to potom ty děti od takových, já na sedmi, už to jde tak, veme takový švung, že najednou se máte poberťáka doma už o vás vůbec nestojí. Tak on ještě trošku to chtěl a taky si myslím, on s ním jel, jezdil čtvrt století. Mm. Tak jako já bych to nevydržela. Ale to takový možná, možná, já jsem taky vystupoval v Lucerně, jako křovíky, jako zmíšou dvě, jsme tam byli stejně za nějakým Eddie Kirkenem, jsme tam dělali, že umíme anglický křovy dělat, ale já bych o to nestala. Teda. A narušilo se hodně to přátelství mezi Štajdlem a Gotem, když teda skončilo? ne, Karel, Karel, to podle mě nepochopil, protože neměl děti. A Karel mi jednou řekl, jediný, co vám závidím, jsou ty vaše dva kluci. Tak jako, víte co, tam bylo něco, co dost dobře se ani pomenovat. on by ten Karel, on strašně by chtěl býval kluka, no. Ale e, zase já, já chápu, že asi ta sláva polní tráva je tak, tak silný, jako bych řekla, skoro až droga že všichni říkají, že jsou skoro jednou nohou, jsou jednou nohou maličkem ještě zrakové ven a jak se dostanou na podium, tak prostě ožijou a to je tak nabije. Já nevím, no. Já jsem asi zkažená tím, jak jsme byli furt strkaný s Míšou někam dopředu, aby jsme byli vidět, tak já, ne, já nechci být moc vidět. A musí to být hrozná, rozumíte, zpívat tisíckrát nebo kolikrát jednu písničku, no tak to bych se na to vyprdla teda. My jsme totiž museli s Míšou zpívat našemu třídímu, už tady češtináři z Moravy, moravský lidový písničky dvojhlasně, protože děti to zjistili ze třídy a on pak ne, nevyučoval, pak jsme zpívali my na, na stupínku a a neučilo se. Jste z takže to nebylo jednoduchý. Kdy bylo se... to jednoduché. Jo? No. Když my si... jsme se... zjednovali, že jsme se strašně rozuměli. Když se ještě vrátím k Jevanům, tak jste zmínila, jste pana Sováka, pana Šimka. Kdo ještě byl takový, na koho ráda vzpomínáte? Já nikdo, až byl bezvadný. Tam se u nás se dělal, u nás se dělal ten slavný Silvestr, já nevím, jestli jste už byl naživu. <laughs> <laughs> Jak najednou zmrzlo bylo strašný teplo a asi v 8 hodin udeřila taková kosa, že některý nedojeli, jako tak většina dojela, jo, ale byl to nějaký, nevím, kolikátý rok. A to teda bylo slavný, protože každý, měl, každý z těch pánů, který byli rostomilí, měli svoje takové fáze. Jirka Sovák třeba Napřed byl strašně vtipný a půl hodiny jsme padali po stolu jako my. A pak, pak, začal říkat básně, pak začal mluvit francouzsky a pak si někoho v kolem toho stolu, k nás bylo třeba 12, našel a toho začal napadat. A po Slávkovi Šimkovi hodil nůž, naštěstí byl tu, takový ten kulatý, ten... K příboru, no. A ten se strašně nastranal. Ale s Janíkem Ráčem byla snadna. K nám chodili i jako malíři. Vondříčkovi by byli bezvadní. Tam jako... A díky tomu, jak tam právě chodili do toho studia, protože když tady byla malá kapacita, tak si to od něj pronajímala i televize, i rozhlas, já nevím, nebo i film možná. Hmm. Tam byli všichni, všichni byli takový jako... Já nejse to dělá ta příroda, byli takový všichni a teď potom seděli na té terase, byli taky a tam teď, kam koukáte na ten rybník a když si vzpomenete, když se díváte do vody, já tomu říkám, že jako se díváte trošku do blba, jako mm -hmm. to nemyslím, že do blba, ale tak se úplně, tak se jako skoro nerováně, protože všecko vypustíte a necháte se, teda já, to, já tomu říkám, a najednou ani nevíte, ani nevíte o těle, jako je to... Je to prostě, na ně to ta působa, A brahoda, ale všichni byly strašně příjemné a strašně. Jarda Dietl, ten, dokonce, protože ať <laughs> kvůli tomu tam vybudoval studio tenisový. A k Dietl, jsem chodila na dramatickou, já mám dramatickou školu od Jaroslava Dietla. Dokonce? No. Když teda odešel za Ivatou Bartošovou, tak Věděla jste, že, že to nebude na dlouho, nebo myslela jste si, že to nebude na dlouho? Protože ten servis, který jste mu dávala vy, asi. Víte co? Já bych vám úplně upřímně, mě to bylo jedno. Hmm. Protože, jak vám říkám, po pěti letech chození a takový toho 15 let manželství, ona v podstatě, já už jsem to jednou nězně naznačili a oni z toho udělali, děkuji ti, Iveto, že ona mě vlastně zbavila toho mýho, aniž by tušila. Uh, protože já bych se samozřejmě o ní postarala, kdyby se jí ta jedna z těch demonstrativních sebevražd podařila, jo. Ale jako už to, ale nebyla to zrada, prostě když, jak to říkal prezident Janík je šťastný zblbo, a když zblbne někdo, to je jedna z ženská chlap, dítě, tak jako co já, neřešitelný problémy neřeším a to jako hmm. nešlo řešit, budu ho přemlouvat nebo dělat scény nebo lásku, nelze nějak to, a ona zase po 25, to už taková láska, taková jako, ježíš, zůstaň, na tě prosím. <laughs> jako, už jak jsem říkal začátku, chceš, nechceš, nazdar. Takže Je pro... to jednoduché, ne? Takže pro vás nebylo tak velkým překvapením, když Iveta Bartošová skočila pod vlak, že to takhle dopadlo, že když si měla ty... No ne, víte co, ona byla, ona byla takový pudovkin, ona byla, jednak byla primitivní, a pak ještě byla podovky, na ona zřejmě takovýma těma jako podcitama, že kvůli tobě se zabiju. Já nevím, že to nepoznali, jako že to nepoznal Láďa a že si to nechal líbit. On, ta, ten, ten, ještě ta, ten introvert, ale ve smyslu, jako ne, on nebyl jako my, ale byl strašně jako Já, já, jenom já, což zase já si říkám, protože vždycky hledám zatím něco, mohlo být už jenom kvůli tomu bratrovi, že byl druhý, že chtěl se nějak jo, být něčem první nebo jedno, to je prostě, já jsem takový jako, e, já mě, kdyby tohle to chlap udělal, vydíral mě citově, už jenom to, že nechtěl s ní dítě mít, jo, že nechtěl dvakrát, a řekl to, já nechci, já mám tři děti, já už jich mám dost. Dvakrát řekl na potrat, po třetí řekl na potrat a ona pak ho podle jejich slov oblafla, řekla, že berám ty kopcevci a on ji opravdu pak e, otěhotněla, ty peníze nedával a ona si snad myslela, v tom já vidím tu blbost a tu naivitu a tu, přece když mě někdo řekne, že se ono nechce mít, že na to nic, nikdo nic nedá, tak e, i když byla blbá, naivní e, půdovky, no tak umí počítat do tří, ne? Víte, co myslím, jo, hmm. já, jsem, já jsem to prostě nechápala jako když jsem byla já v té podobné situaci, tak jsem, kdyby ten Láďa, který všel do dveře, já jsem řekla, že jsem v jiném stavu a on říkal, to je dobře. A i tak jsem byla přezečená, že i když řekl, že dobře a vůbec by o svatbě nedal mi ten papír s, tím, s těma tak bych mu jednou jedinkrát řekla, vem si mě. Protože jako na co? Měli jsme spolu dítě a to stačí, ne? Jako. A já bych ho ani k tomu moc nepotřebovala, už, když by nechtěl. Já, jsem to necha... Já to nechávám na dobrovolnosti, protože jako někoho nemůžete nutit k tu k k něčemu. To prostě buď to tam je, nebo to tam není. Tak si ho asi jako mladá zpěvačka chtěla upoutat, zavázat? Já si myslím, že to je trošku, trošku jako, jako zlatokopka, sousedka. Potřebovala dědice. V hmm. Obě potřebovala dědice. No, když se to stalo a Iveta takhle odešla, tak uh, nevíte, jaký, jaká byla reakce pana Štajdla? Netušíte? No, tak to už spolu nějak dlouho nežili, to už tam, mm. to už vůbec tam bylo takový jako s tím, s tím nebo jak se jmenoval, mm. to si myslím, já se vůbec děl, že se tak šleně angažoval, a do těch sporů taky to dítě měl nechat, když ho tak strašně chtěla. Proč se o něj A Já jsem prostě nepochopila. A taky nevím, proč bych to měla chápat. To byla jejich věc. Vy jste po tom rozvodu vlastně zůstali byli v jednom domě? Ne, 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 ne. Já jsem... Já jsem si koupila být ne pod zvonaškou a... a od rozvodu jsem svobodná. V pravém slova smyslu. I v tom, i v tom. Dělám si, co chci. Takže nenašel jsem nikdo, kdo koho, koho by... O koho bych se zase starala, jo? Ale dneska bydlíte v domě, kde bydlel pan Štajli? Dneska byli v domě, který jsme společně koupili hmm. za, za manželství, no. Hmm. Tak se vám tam žije? Ty. No, že, že si mi tam bezvadně, protože tam žije můj nejstarší, který... Je moje taková tajná pokladnička, když nemám, tak jako, půjď mi. A nej, nejmilejší, jako jediná dcerůnka, ta je nejmilejší, vymodlená vy mnou, protože už jsem třetí dítě jako moc nechtěla a v Praze bych asi tři děti ne, si netroufla, hmm. jo, protože z po těch za, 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 za to parkách, jako když to tam prostě se mě pustila na zahradu a bylo, tak jsem tak jak, jako to pokusila, no vyšla mi ta holčička, no tak mám holčičku nejmladší, nejstaršího kluka, který je, je teď už vlastně na rodiny protože on to všechno vyřizoval stejně, protože i právní Láďovi všechny ty věci a ten prostřední prostě občas za ním zajdeme uděláme si nějakou e, rodinnou slávu už jako myslím s těma už malejma, protože mi už jako o nějaký moc ne to takže je to všechno v pohodě Všechno, jak má být. Zdraví jsme všichni, máma 100 let, všichni, jako jsou, všichni o sobě víme a my jsme taková jako rodina, myslím, že e, asi to je tak všude spíš venkovská než praská. Prostě my o sobě víme, ale nemusíme se potkávat jednou měsíčně, nebo já nevím. Víme, když nějaký jeden potřebuje, tak mu všichni se snaží pomoct. Hmm. Když si oni hmm. řekne, ne když se. si oni řekne, tak se nevnucujeme, jako, hele, ty by si směla změnit život, tak ne každý ať si udělá to, a když by potřeboval, já vím, že když potřeboval, řeknu, no, hele, půjč mi, já ti vrátím, nebo na, naopak, já potřebuji, půjč já, ja, půjč to auto. Je to takový, prostě já nevím, jak bych to nazvala, <laughs> tak je to takový, jako, jak by to mělo být, si myslím. Jaký jste měli vztahy s panem Štajlem poslední roky, než odešel? No, tak my jsme to byli, jsme se potkávali právě v domě a spíš takový srandičky. Já jsem řekl, a protože tam třeba šel s Arturem a říkal mu, už ti tak nějakou kraksnu? <laughs> jako, co mu mám říkat, že jo? Ještě ne. Takže, ale jako dá se říct, že, že na, na, nějaký přátelský báze necítili jste k sobě asi žádný, žádnou zážitku. No, když si takhle představuje štěstí, hmm byla to jeho volba. Já se ho nenutila. A on měl přece přítelkyně, že jo? On měl tu míšu nějakou, no, no to byla prýma holka. Jenomže já si myslím, že on jako, uh, jak ona splňovala to, co já jsem zavedla, tak jí to nestačilo asi, jo, protože jenom obsluhovat, jak to tam ten nějakýho krále, nebo to je jedno, uh, Protože on, měl, on byl strašný sběratel a měl strašně spoustu známých. On chodil, on měl kroužek na šachy, jako kroužek, společnost. Na šachy, na mariáž, k různým malířům tě chodil. A ta Míša, protože to byla zdravní zesra víceméně, starala o tělesnou schránku a už ji to asi přestalo bavit, no, jako za co. Taky možná asi já si myslím, že určitě jí platil, ale ona si asi chtěla udělat už svůj život, než jenom Hmm. třeba víc, jako nevím. No, protože to je do stereotyp, to vlastně stalo, jako by, od <laughs> vlastně staralo jakoby o dědečka. jako, no, protože jako co už jiného, že jo. On teda zemřel na nějaký celkový selhání organismu, že jo? Protože dostal no, Jo, on byl teda od, od jak živa, byl strašně hypochondr, ale byl, musím říct, že on jako měl takový ten, jako, nevím, nemá jo, taky takový nedopečený, takovou tu bílou kůži, jo. A to jsou lidi, kteří jsou dost na, na různé jako uh, infekce, protože už tím, jak uh, to, ta, ta, pokuška je tolik nechrání, tak on už měl, já nevím, v kolika jsme to byli u toho pátera Ferdy, otoperovaný žlučník, no, a ten doktor byl bezvadný, když jako jsem říkal ten žlučník, říkal, pane Štajdu, tak já jsem tam podívám, takže měl takovýhle zip tady, tak říkal, no, já teda jako dobře krmená husa, takže <laughs> Páter Ferda nařídil dubovou kůru, vomáčky bez, bez šlehačky, bez, jenom tak jako bez jížky, tak. No, bylo to, víte co, bylo toho tolik a jak, jak, my jsme taková veliká rodina a furt jsme, každý byl někde, ten jednou jsem za ním jel do Německa, pak jsme zase jeli, pak jsem zorganizovala bezvadný vejlet, můj táta byl po poslední, jako nešel do důchodu generáže Čedoku, tak jsem se obrovala všichni známý od Roklů přes Hodříčkovi, dýtlovi a já už nevím koho, kdo tam ještě všechno byl, plný letadlo známých, jsme letěli do Řecka, No a to byl vejlet, no. jsem měl stroj a teďko on měl snad poprvé letadle a já jsem se musela sama, když oni seděli s Magdalénou, tak jak jsou ty první sedala proti sobě, jo. A když jsme startovali, tak on se takhle držel toho stolečku. <laughs> <laughs> Asi, aby nespadne moc. <laughs> jako na kolo to když poprvé, tak se drží radši. <laughs> on odešel poměrně rychle. No, on, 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 tak jako, on byl na sebe dost pečlivý a já si myslím, i když jako byl náchylný, byl hypochondr, že měl trošku dodržovat to, co já říkám. Dík doktorovi on ti něco najde. Protože kdyby tam nešel, tak by nezjistil třeba, a ono by to tělo si pomohlo samo. Protože to se dneska ví, že když nemáš hned s prvním za druhý den, ale počkáte třeba ten jeden, že to tělo opravdu, já jsem to studovala kvůli tomu, že teď každý hned si narve do hlavy nějaký prášek. Tak já jsem došla až někdy do středověku do Anglie, kde nějaký, nechci říkat, felčar, ale nějaký vědec, všechny možné kombinace, všech možných tinktur, ze všech možných stromů, tak pro královskou rodinu, kombinace všeho možného, na všechno možný ale nakonec napsal, nechte napsat to tělo, ať si pomůže sám. A to on nedodržel, protože to tělo opravdu umí strašně moci pomoct samo. To se vám zahojí za chvilku, on se vším k doktorovi. A protože ty doktoři cítili peníze a viděli show business, tak hned, jo, hned operace, vyndat mandle, vyndat třeba... věci, které by ne, nemuseli být. No a on to nějak chytil a furt jako si myslím, že jako byl, jako, jako ty blondýně, můj brácha je také takový, jako hned všecko, a jsou citlivější na všecko, protože prostě jsou takový nedobečer, jak já jim říkám, jak jsou světlí. Je to, je to, tak, no, a on ještě s tím, jako běžel, i když jako bral uh, nějaký, já si pamatuju nějaký Reny, tohle, Životosprávu, to je těžké, když chtěl koleno k obědu furt a já nevím, maminka jeho, když jsem tam přišla poprvé na oběd, jako se představit, tak to byla polívka hovězí s, s takhle vysokým tím jedním okem, ne? Jak byly ty kolečka v té poháze, že tolik dostal dukátů ten chudák nějaký, protože měl jenom málo těch koleček tuku na tom, jo takhle a ještě s to, že pro to už jsem byla takhle a pak bylo koleno, na no tak to trošku podkopala mm. taky, ale jinak on chodil hodně k doktorům a byl, byl, potom mě to říkal někdo, že, že to tělo bylo zhuntované jako zdravotně, ale já si myslím, že to je dispozice jako třeba na, našem máma, která teda zhuntovaná není moc, že to hodně to DNA, jako to oni a geny, jak říká sestra, geny jsou ty nebo šedí, když Máte to daný prostě nějakým způsobem. A když to pěstujete trošku na tu stranu, jako ne hned, a al alergie na mlíko, jako všechno, ne, všecko, i jedy se musí dávkovat napřed malinko a pak si na to, to tělo zvykne. Byl to otec vašich dětí, přišlo vám to líto, když odešel Ladislav Štajdl? No, tak více méně líto. Rozumíte, jako když mě umřelo moje dvojče, tak mi to bylo tak líto, ale je to život a a nemů nemůžete uvažovat o tom, jako líto, nelíto, on se to zavinil, nezavinil. Prostě je to fakt. Hmm. Můžeme to. diskutovat o tom, jestli měl chodit mý doktorovi, jestli se měl víc otužovat nebo ne to. Prostě my jsme, já si myslím, že my jsme, já jsem teda trošku fatalista, prostě stalo se. Teď může, teď nebudu plakat nad rozlitým líkem, protože kdyby to mělo cenu, tak se třeba, já nevím, si utrudu nohu a na můj nebo něco, nebo komu, no, jo. ale když, to, když je to hotový tak prostě, jak je nějaká písnička, kdybych si oči vypláčel, jak si je vypláču hmm. pro Míšu, nebo kdybych si mohla, a od té doby, co mě umřelo to ojče, prostě bereme to jako, bohužel se stalo, hmm. ale jdeme dál, protože tím, že budeme se hroutit, budeme na hovno, teda pardon, budeme k ničemu, my taky, se bohužel nic nestane, kdyby to pomohlo, tak to budeme dělat třeba do smrti, ale když je to k ničemu, No tak já i stejně mám, jako všechny, ty co dědeček, babička, všechny jsou furt jako by u mě, já neříkám, nevím, mám prostě cokoliv jako, ale prostě jdeme všichni dál a jdeme s ostatníma tak, aby to bylo jakž tak, myslím, jako v pohodě, protože jako Ježíš, pamatuješ se, no, to měla rada babička, to jo, ale neříkáme to s takovým tím, jako pamatuješ, jak babička nám dala třeba, šli jsme pro vajíčka pod slepice a řekli jsme, aby musím si je vzít, my budeme vařit tady na zahradě, jo, vemte si tak jsme to smíchali s nějakou hlínou a nějakou mrkví a jako, o co ne? Jako... Hmm. Jak se to řekne, kdo to měl? No, to říkal první, já nevím, kdo říká se to, že možná byl, ale určitě nebyl první, když nejde o život. Hmm. Co bratr Jiří, jaký byl? Hladí, a Jirka ježiš, byl bezvadný, akorát byl, a já jsem docela chápala, eh, on byl takový, eh, nikdy nevydržel dlouho. Sme třeba seděli na terase, jakože jsme opalovat, on, jako kdyby věděl, že, ta, že má málo času, uh -huh. tak jako to sami, jak ten den, co se zabil, tak to vím, myslím, že na tam na něj čekat. ne, Ivana Trumpová na něj měla někde čekat, že půjdu na nějaký hokej. A on ještě mezi tím, protože měl nového nějakého Renalta 17, tak si myslel, že ještě stačí jako ukázat to nějaký slepici, a jevaný ukázat, jo. Že žádný rodič tam nebyl, jako ty novináři vždycky například kravinu a pak se to dostane do Wikipedie a to je jedno, hlavně je to úplně jedno. No a bohužel teda si dal předtím, e, protože to zase myslím říkal e, e, Verba, nebo kdo tam s tím seděl, je jeho poštulka, co tam, tam s tím seděl. Že si dal pár panáků, no a e, nebyla to ani jeho chyba, protože on reagoval správně, ale... On tam dělal nákladák, ne? No, on mu tam dělal nákladák, ale je zastavil ten nákladák, jo. Hmm. Jenomže to pak vysvětlovali v motor, sport, motor, byl nějaký časopis. Byl mu tam vyjel do, do čtvrtky a Jirka, kdyby nejel 150 nebo 170, 150, je tomu. jak když jedete do garáže, nemůžete jít čtyřicítkou, i hmm. kdyby byla průjezdná. Musíte jít dvacítkou, protože to auto má nějaký rozkmych. A on, kdyby nejel tak rychle, tak by, on do něj jenom ťuk, on do něj jenom naboural, on takhle jenom ping a to, to auto se přitočilo na, na střechu a normálně takhle rotovalo po silnici. Hmm. A Jirka nebyl přivázaný a z toho auta vylič. On se nezabil v autě. Hmm. On se zabil o to svodidlo, o ten... Jo. Čili jako to je taky... Řekněte je, tomu osud, náhoda. Hmm. Nikdo, nikdo, říká, já na náhodu nevěřím. Já si říkám, že celý život jako takový je náhoda na náhodu. Jo. To je nes, nesmyslný číslo. Jako. Hmm. Hmm. Ale je to tak, jako, kdo, kdo, kdo kdy řekne nebo je schopen aspoň nějak teoretické nebo jak tak říct, jak by ta náhoda mohla vzniknout, no prostě náhodou. Někde se něco tak spojilo za miliardy let třeba, nebo co, co to víme, a hlavně to není důležité, že jo. Co to s ním udělalo s Ladislavem Štajdlem, když se dozvěděl, že bratr mu odešel? No, bylo to dost krůt, protože e, mě zrovna možná i ta Míša, no, tak jsme tam tak jako půl leželi, ale nebyl nějak jako, On nebyl takový nějaký, jako, že by brečel nebo něco, ale jako samozřejmě to tam zůstalo, no. Jizva na duši a to... Ale on, on jako, jako já právě proto, jak jsem vám říkala, že o tom přemýšlím, proč byli takový a takový, že něco na tom je, jak si je rozdělili ty rodiče v, v tom dětství, protože já si myslím, že, že jako tak se už učil od té doby, pro, pro sebe, jako, on byl introvert a ještě teď jako nechtěl, jako, asi ty city nerad ukazuje, ner, někdo je rád, jako plačky, že jo? a on, když něco ukazoval, tak bez <laughs> takhle, ale city teda neukazoval, on byl introvert hodně. Já se mu nedivím, prostě, když, když, když třeba je to turné, třeba potom v Německu, já jsem jenom zažila, tak já bych těch lidí měl, a tak on jediný z těch muzikantů po tom koncertu ráno, když všichni vyspávali, po, ještě prostě to vždycky dotahujou, ty, protože jak jsou rozjetý, tak nemůžou hned spát, tak on jediný šel ráno na procházku a, a, a prostě pozoroval, kam to kde jsou. A, tak jako měl takovou, byl takový, nevím pokom, protože jak měl tak tolik, jako já třeba mám taky rada v obrazy, ale jako, že bych šla extra se podívat na nějakou výstavu. Někde tam byly nějaké taky geny, kedy, jak říká se, jsou teda nejnavoštětější ty geny. Jo, něco tam bylo, protože on sám píše někde v nějakých memoárech, že jeho maminka byla taky nadaná, měla hudební sluch. A ten hudební sluch možná sebou nese, že cítíte je třeba v hlase člověka toho druhého nějakou, nějakou emoci nebo a jako jste třeba citlivější nebo reagujete jinak než ten, který má hluk hudební? Nevím, něco tam bylo, že jako... Hmm. Že vám, vám říkám, že, že jako mě udivilo, že třeba z, i Karla, i Láďu měli rádi i chlapy, což jako většinou, když ty maminky a babičky šíli, tak ty chlapy jako, když jsou to nějaký, já nevím, tyhle ty, tak jako i ty chlapy je berou, i ty chlapy jako nějak Něco tam bylo, nějaký kouzlo osobnost nějaký fluidu, no. A když odešel Karel Gott, tak co to s váma udělal? Já nevím, on se strašně změnil, tak jako… Uh, ona ta doba, kdy jde s s Láňou, to byla taková opravdu uh, doba, kdy on byl opravdu sám sebou. Uh -huh. A potom nějak už jak ten Láňa odešel, Jirka umřel, tak už do něj začal hučet takových jako jiných, protože to už ani nebyl ten Karel, co to býval. Hmm. Už ani ten hlas byl jiný, už jak měl ty jinou pusu, že jo, tak uh, už ani ty sikavky a tohle, už to prostě byl, ale zase na druhou stranu si myslím, že měl taky si to užil, ten život hezky, že akorát ty dva kluky, no. Pak <laughs> má dvě holčičky. No, čtyři vlastně. Viděla jste miniserii Iveta, Seriál? Neviděla. Takže jste ani neviděla... Já jsem viděla u poutávky, někde jsem viděla. Jak Ondra Brzo-Bohatý ztvárňuje pana Štajdla? Jako, já jsem to viděla jako, na, jako někde v, v, v Blesku nebo v někde. Co jste na to říkala? Docela podoba, docela věrohodná, docela no, tak, dobře nalíčená. Já, já nechci být jako ani vulgární, <laughs> to má, ale... <laughs> Takový ty slovanský líbance. Já mu taky. Tak jako, rysy samozřejmě tam jsou, no. Hmm, takže to podobu vlastně hledá. si lidi. myslím, že Ondra musela přičíst na pěšinku, nebo ne? Uh, asi myslím že jo, no. <laughs> a no. Láňa byl podstatně teda kosto, jak hmm. to, to řekne. Silnější. No i větší. <laughs> uh -huh. No jasně, no. Uh, vy jste uh, dělala v tom produktivním životě právo já jsem ho začala dělat, protože to byla jako moje představa, protože my jsme s Míšou poměrně dobře učili a když bydleli jsme na starém městě v křižovatka Pařížský široký a když jsme se rozhodovali po, po maturitě na, na Halichovce, na Jana Nerudy školy, kam půjdeme, tak jsme řekli, no co tak, ekonomika nebo práva. No a práva byly blíž, no, tak jsme udělali práva. A pak jste u toho pak uteku? jsem, pak, ne, pak jsem se snažila se tam dostat, ale ono to nebylo legrace, protože dě, děti advokátů už to tam měli jako... Dořízený, jasně, no. Takže jsem napřed dělala chvilku e, v rozhlase, to ani nevíte, to jsem dělala takovou zvláštní, asi jsem dělala špionku nebo něco, <laughs> protože jsem uměla anglicky a francouzsky, tak mě, tak jsem, to byla noční taková, a vůbec ani nevím, jak jsem se k tomu dostala, asi tam před byla brigáda. A já jsem zbrala jenom krátké věci, abych mohla potom se rychle opustit tady do té advokacie. A tam jsem poslouchala v 10 hodin noci rozhlas Kanada, kde mluvil, já nech to jmenuje přesně no to je jedno, tak ten mluvil, mluvili česky, že u nás. Pak jsem poslouchala BBC Svět, BBC World teda a France Inter ráno a teď jsem, to musela zapsat do toho, aby Stáňa a Vláďa ráno měli svodku. Já tak. <laughs> Já jsem nevěděl, že to je prostě ani ale byly to tu peníze, no tak aspoň se něco dozvěděli, že jo. No a pak jste... Tak jste pak, jde. jsem chvilku uh, dělala... co jsem to ještě dělala? No, ne, nevím, pokoušel jsem to rozdělat, vždycky to bylo jenom o dílo, abych mm -hmm. nebyla ne, ne vázaná. No a pak, pak, pak jsem prostě zaklepala správné dveře, advokátní, Dostala jsem se k výbornému Zdenkovi Řípovi, který mě naučil, teda začal učit a byl seznační, už taky bohužel není s náma. No, ale měla jsem to taky naplánovaný, že prostě ty dva roky udělám sadovkářské zkoušky a pak už mě bude a protože já jsem chtěla děti až ve 30, jako aby. No, a tak jak to život mění, no, jak se řekne? Pán Bůh, Bůh míni, člověk mění nebo po bránce, je? Ale jste dělala i marketing, pracovala jste i v Já jsem dělala rám. marketing, to jsem dělala potom, když jsem... Kdo mi to nabít? Jo, jedna kamarádka říkala, nechce žít tady do Mony. Já jsem říkala, jako co, no, k tý, k, halině. k halině dělat marketing do Story. Hmm. No tak tam jsem dělala asi čtyři roky, to nevím přesně. Pak jsem ještě dělala v jednom časopisu, to se jmenoval Penthouse, já se ještě tady vychází Penthouse, jeden to měl tady, jeden ze Zlína to měl tady koupenou licenci a ještě Longevity, Fit pro život, to mě docela bavilo, ale nebavilo mě nabírání reklam. Potom ten marketing je dobrý, protože tam je taky, tam si vyjasníte, vy co chcete, Teď si řeknete, jaký prostředky na to jsou, co můžete použít, což dneska lidé jsou trošku nesoudní, protože ty reklamy některé jsou teda příčerný. No a já jsem prostě přišla na to, teda přišlo. Řekla jsem, David a tam tu halinu na to, tu, na tu. ona byla tenkrát strašně i napsala ty knížky nejvíc. tam, a to potom byla asi desetkrát celý rok, jednou jako Černoška, jednou jako Bevin, prostě, když byla halina na obálce, tak se to vždycky prodávalo. No. Tak to ono, to je v podstatě, když víte, jak na to, tak je všechno jednoduché. I když nakonec jsem zjistila, že nejlíp všechno si udělá člověk sám. Jo. <laughs> Ale ne, ano... protože když jako máte od někoho požádat o pomoc a víte třeba řemeslníka, že něco dělá blbě, protože asi se k tomu dostanete, vidíte to někde. No tak pak jdete a se to radši. S vaší povahou, Aně, měla, zažila jste někdy situaci, kde jste dlouze třeba plakala? Ne. Nikdy. Jste šťastná? Ne, toho? já jsem neplakala, když mama, ani když o mě máma předázela vařečku, tak jsem byla zatvrzela. <laughs> <laughs> jsem jí to nechá ukázat, že brečím. Takže tvrdá ženská. No tvrdá, ale pláču samozřejmě při takových těch dojákách, když jde o děti a o to, ty filmy, jako všichni prostě. Protože vás ta situace tam tak jako k tomu připraví. Hele, připrav se na to, že bacha, teď je ty je už teď na, Nebo když si dále pustu na konec. Tak jako... Nejsem sentimentální, protože jako... To je docela drahý někdy, být sentimentální, nebo mít moc. Prostě myslím, že jsem realista, ale jako strašně hodný realista, protože jako nikomu bych nechtěl umlížit, až to někdo na to doplácím, protože chci třeba lidem radit. Hmm. Se mi zeptá na nějakou právnicou otázku a pak mě neposlouchají, pak se se mnou začnou hádat. Já jsem říkal, prostě tě, takhle to je, jako jestli to uděláš nebo neuděláš, se mnou se nehádej. Musíš to, když chceš udělat tady audit na vašem bytovém družstvu, tak se ho musíš vyžádat. Jako, ne, to nemusí. Já tak já tak proč se mě ptáš? jeho <laughs> veto je to vlastně, vlastně, jednoduchý. Má ti dal, dal si, nedal si, chceš, nechceš. Jednoduchý. No, je to jednoduchý ten život docela, no. Máte stoletou maminku. To jsou neskuteční e, geny. Asi, no. Asi tam, to, že dědeček jako legionář si přivez babičku a že si A tam zřejmě, jak je zima, tak <laughs> nejsou choroby nebo co. Tak, tak asi, no. A když teda uh, nedáváte ty rady a nestráte se o maminku, tak máte pět vnoučat. Takže babička na 100%? Babička, no, když tě potřebují, tak jo. Nakonec, já jim to říkám. já jsem tady, teď už jenom pro vás. Jako, předtím jsem tam tady byla ještě pro Ládio, ale teď jsem tady jenom pro vás. Jako, tak jestli to zase chceš, nechceš. Jestli to chcete, vy už využijte, ale nebudu jim to vnucovat, ani nebudu nějak, jo, tak jako chcete pohlídat. A když si neřeknou, tak se nenabízím. <laughs> jako, co byste si chtěla ještě splnit, nebo nějaký sen, někam jec, něco získat? Zkusit? No, víte, co já jsem o tom přemýšlela. Bych měla opravdu nevomezený, nevomezený. Tak já bych tam sama ani nechtěla jet, protože já, já jsem, jak jsem z té velké rodiny, já bych to někomu musela říkat, ale to je bezvadný, viď. protože kdybyste tam jel sám kamkoliv na sebe, wonderful, já nevím co, no tak kdybyste tam jel sám, tak co jako? Tak něčemu. No. Komu byste to jako sdělil to? Nebo když oni tam ty na tom v Tibetu, nebo kde mají tu nedvánu, teď to nemůžou nikomu říct ani, jaká ta nedváná je. Když jí mají, jo? Já to můžu říct, já jsem ji zažila. <laughs> Takže žádný, žádný sny, nesplněný plány, který by vás ne. Lákali. No tak nesplněný plány, tak jako, jak se říká, jestli plána. <laughs> Ten čeho Ne, děláme si také plány. Jako chci, aby jsme měli hezký život všichni, aby se nikdo zbytečně kvůli sobě hmm. si nedělal problémy, protože, protože za co jsou druzy a proč? Takže dá se říct, že ten dosavadní váš život i přes různý peripety byl šťastný. Určitě. No tak já přeju, ať je i dál, ať máte pořád tolik energie, tolik humoru. A já děkuji, že jste přišla, že jste byla tak otevřená a upřímná. Jsem hrozně ukecena. Když, když jste mě nechá. <laughs> ne každý mě chce poslouchat. My jsme vás nechali. Víte, protože jako lidi nemají čas dneska. Hm. Tak děkujeme, že jste přišla. No, málo. <laughs> tak to byl náš dnešní host, Anja Štajdlová. See you later. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.